Dobré dopoledne, vítám vás na dnešním webináři, který se bude týkat zálohování a replikace ve VMware vSphere. Budeme se bavit o produktu Veeam Backup and Replication, kde si i na konci ukážeme praktickou ukázku z instalace a na konfigurování jednoho zálohovacího jobu, kde vám popíšu vlastně jednotlivé možnosti, které u toho produktu máte, vlastně jaké možnosti pro to zálohování vám nabízí. Celý webinář opět natáčíme nebo zaznamenáváme, takže si ho budete moct prohlédnout i později. Dostanete potom odkaz na stažení. Prezentace bude také k dispozici online, takže jako v předchozích webinářích zůstává toto stejné. Pro ty z vás, kteří nás neznají, takže naše společnost se zabývá zejména v dnešní době virtualizací a privátními cloudy. Zaměřujeme se na virtuální desktopovou infrastrukturu. Jsme partnerem zejména těchto společností. Mezi naše významné partnery bych jmenoval VMware, Veeam a Dell. Děláme i vlastní projekty, jako je projekt vScale, což je infrastrukturní cloud, kde si můžete vytvořit on-demand virtuální servery a spravovat je. Platíte pouze za dobu, kdy vám běží, fungují. TikTok je řešení tenkého klienta, které je zaměřeno právě na virtuální desktopovou infrastrukturu, zejména pro řešení VMware View. A virtualizujeme CZ, rozjíždějící se internetové fórum, kde můžete pokládat dotazy týkající se virtualizace a cloud computingu a nástrojů, které s tím souvisí. Tady máme pět bodů. Na tomto slajdu vidíte pět bodů, které vznikly na základě toho, když probíhal nějaký průzkum, vlastně na co zákazníci se ptají nebo co zákazníky zajímá, když se řeší zálohování. Nejedná se jenom o zálohování pro VMware, ale obecně zálohování samozřejmě s důrazem na virtuální infrastrukturu. Takže zajímá zákazníky zejména celková doba zálohování. Ta je důležitá proto, protože vlastně máte nějaké zálohovací okno, do kterého je potřeba se vejít, protože při zálohování dochází k vyššímu zatížení třeba toho datového úložiště, pokud zálohujete navíc ještě přes síť, ne třeba přímo přes sanku, tak dochází k zatěžování i té sítě. Je potřeba se vejít do nějaké určité doby, v které je možno ten systém zazálohovat. Samozřejmě důležitým bodem je obnovitelnost zálohy, to je asi to nejdůležitější, protože nejhorší asi, co se může stát, a určitě se to nejednomu z vás stalo, že jste sice zálohy měli, ale potom, když bylo potřeba něco obnovit, tak ta záloha se bohužel obnovit nepodařila. Je také důležité s tou obnovitelností, jak dlouho to trvá, ta obnova té zálohy. Kdo zálohuje na pásku, tak určitě ví, že sehnat někde v konkrétní pásku s konkrétní zálohou a obnovit tu danou zálohu není triviální, pokud by se mělo jednat o celý systém, vlastně tak je to ještě o to horší, protože těch dat je tam velké množství. Další jsou možnosti obnovy, zejména ve virtuální infrastruktuře, to znamená, ta virtualizace, která nám přináší další a další výhody, tak můžeme požadovat možnosti obnovy. Můžeme chtít obnovit celé virtuální stroje, celé obrazy virtuálních strojů, můžeme chtít obnovit jednotlivé soubory, jednotlivé aplikační položky, ukážeme si ty možnosti, které Veeam Backup and Replication má. A samozřejmě důležitá je škálovatelnost a snadné ovládání. Snadné ovládání je samozřejmostí, o tom se dneska sami přesvědčíte, jak snadné je nainstalovat produkt Veeam Backup and Replication a i nastavit ten zálohovací job úlohu. Tam samozřejmě potřeba některé ty věci vědět, co znamenají, ale to vám dneska ukážu. A škálovatelnost je důležitá zejména pro větší nasazení. V následující části si ukážeme, vlastně, jak se staví k těmto jednotlivým bodům a požadavkům Veeam jako takový. Takže
jenom ilustrační obrázek, vlastně, že Vimicat and Replication má vlastně tři části. Je to část zálohování, část obnovy a část replikace. To celé je zastřešeno názvem VPower. Takže co se týká zálohování, takže ty jedinečné vlastnosti, které Vimicat and Replication nabízí, je to přímý přístup do SAN, to znamená, že pokud chcete dosáhnout právě toho kratšího zálohovacího okna, pokud chcete, aby vám ty zálohy proběhly rychleji a máte nějaké diskové pole typu Fiber Channel, případně iSCSI, můžete váš zálohovací server připojit přímo vlastně k tomu diskovému poli, do té SAN infrastruktury a přes vSphere API zálohovat napřímo z toho diskového pole, což je rychlejší, nezatěžuje to síť ani procesorový čas ESX serverů. Vimicat je plně integrován s vSphere API a vSTORAGE API, využívá technologií, které byly uvedeny ve vSphere verze 4, a to je ChangeBlock Tracking, což vlastně zase pomáhá urychlit to zálohování celkově. Je tady zároveň integrace s Microsoft Volume Shadow Copy Service, které umožňuje zálohy, které vám umožňuje zálohovat tak, aby ty zálohy zachovali svoji integritu, takže aby vlastně všechny transakce, které tam probíhají, tak aby byly korektně ukončeny a vy jste dostali zálohu, která bude obnovit. Součástí produktu je funkce deduplikace a komprese dat. V pomocí těchto funkcí získáte možnost vlastně zase snížení velikosti těch záloh. Deduplikace probíhá na úrovni jedné zálohovací úlohy, k tomu se ještě později dostaneme, a komprese samozřejmě také v rámci té jedné úlohy sníží její celkovou velikost. Další vlastně jedinečnou vlastností je ověření obnovitelnosti té zálohy. To znamená, že vy můžete pro jednotlivé joby, jednotlivé virtuální stroje nastavit možnost ověřit si, jestli ta záloha je opravdu funkční. Funguje to tak, že se vám vlastně ten stroj poté záloze z té zálohy spustí a provedou se na něm nějaké kontrolní skripty. Ukážeme si to ještě dál. Tak tato okna možná mnozí z vás znají, takhle to vypadá, pokud se systém nepovede spustit, nebo pokud se vám nepovede správně obnovit zálohu, a tomu se samozřejmě můžete s produktem Vimicat vyhnout, protože on vám tu možnost obnovitelnosti zajistí. Tady je vlastně jenom popsáno, že je potřeba, aby ta záloha byla opravdu spolehlivá, abyste věděli, že pokud zazálohujete obraz z toho virtuálního stroje, že ta záloha bude opravdu konzistentní a že ji budete moct obnovit, protože dřív ve fyzických systémech, když jste zálohovali pouze jednotlivé soubory nebo jednotlivé databáze, tak jste mohli ty jednotlivé soubory obnovit. Pokud jste se vám někde během toho zálohovacího procesu vznikla jakákoliv drobná chyba, tak jste přišli třeba o jeden soubor. Tady, pokud vám vypadne nějaký někde jeden byte nebo blok dat, tak můžete vlastně mít poškozený celý image toho zálohovaného stroje a nedostanete se vůbec k té záloze. To znamená, bylo potřeba, nebo určitě strategií zálohování bylo testování těch záloh. To znamená testovat ty jednotlivé zálohy tak, abyste měli jistotu, že budete moct vždycky obnovit. Jenomže takové testování samozřejmě, pokud by ten stroj byl jeden, tak to asi nebude zase tak složité, ale v případě, že těch systémů máte opravdu velké množství, ono stačí už pár, tak si těžko asi dokáže každý představit, jak dlouho by vlastně trvalo to testování těch záloh jednotlivých, jo? Že byste museli vždycky vlastně tu zálohu vlastně obnovit, spustit ten stroj, vyzkoušet ty systémy, jestli fungují, a to určitě
nikdo z nás nedělá. Právě proto vím, přichází z technologií Share Backup, kde můžete ověřit obnovitelnost té zálohy, jak už jsem o tom mluvil na předchozích slidech. Máte tady opravdu možnost si ověřit každý virtuální stroj, který zazálohujete, jestli je ta záloha opravdu funkční. Na dalším slajdu potom uvidíme, jak to funguje, takže já vám tady pustím tuhle tu animaci. V podstatě prvně se to uloží do, nebo respektive z toho backup repository, z toho místa, kam zálohujete, si tu zálohu pustíte v nějakém jakoby uzavřeném prostředí, tak aby vám nekolidoval samozřejmě ten systém se zbytkem sítě, s existující sítí, a proběhne ověření. Ověří se, jestli vůbec jakoby jde ten virtuální stroj spustit, jestli naběhne operační systém, a následně můžete ověřit i to, jestli je možné vlastně jakoby, jestli fungují jednotlivé aplikace. Na základě tohohle ověření dostanete report a tím pádem můžete mít potom jistotu, že ta záloha je opravdu funkční a můžete ji použít, pokud budete potřebovat. Dostáváme se k možnostem obnovy, takže vím, je znám zase svoji funkcí takzvaného Instant Restore, okamžité obnovy virtuálního stroje. Tato funkce vám umožní spustit virtuální stroj přímo ze souboru zálohy. To znamená, představte si, že máte zazálohováno, máte několik záloh zpět a teďka se potřebujete podívat 5 dnů zpátky do virtuálního stroje. Pouze vlastně zvolíte možnost této rychlé obnovy a ten virtuální stroj se vám pouští ve vaší virtuální infrastruktuře přímo ze zálohy. Takže žádná zdlouhavá obnova, ale přímo ze souboru zálohy vy si ten stroj spustíte. Samozřejmě je to velmi, velmi jednoduché, opravdu je to na pár kliknutí a umožní vám to flexibilně reagovat na změny, které můžou v té infrastruktuře nastat, umožní vám to na nějaký konkrétní problém rychle zareagovat, podívat se zpětně, vlastně jak to třeba bylo předtím. Tak tady je ukázka toho, že vlastně tady ta rychlá, tohleto rychlé spuštění stroje ze zálohy je jako výměna prasklé pneumatiky za běhu, protože opravdu, pokud máte jakýkoliv problém, můžete ten stroj okamžitě pustit, můžete na něm začít pracovat a pokud ho potřebujete, můžete ho vlastně třeba pomocí Storage vMotion potom přemigrovat do té vaší produkční infrastruktury a dál s ním pracovat. Univerzální obnova jednotlivých položek aplikací, to je velmi užitečná funkčnost, protože samozřejmě tím, že zálohujeme celé obrazy virtuálních strojů, tak potom, když potřebujete obnovit například nějakou zprávu, pokud máte Exchange, pokud potřebujete obnovit smazaného uživatele z Active Directory, pokud potřebujete z databáze nebo jakoukoliv databázi obnovit, pokud potřebujete libovolnou položku z nějaké aplikace, tak samozřejmě takhle byste to museli dělat, takže ten stroj vždycky zase vytáhnete celý ze zálohy, budete muset dovnitř, budete tam muset tu položku někde hledat. Vím, nabízí možnost tohleto automatizovat, nejsou k tomu potřeba žádný další agenti, není k tomu potřeba žádná další licence, není k tomu potřeba žádná další záloha. Uděláte jednu jedinou zálohu celého obrazu virtuálního stroje a získáváte tuto možnost. Funguje to na tom, jsou tam jakoby dva přístupy pro některé aplikace, jak vidíte na slajdu, jsou připraveny průvodci, to znamená, že je to vlastně na několik kliknutí a provede vás tím v podstatě průvodce tou obnovou těch položek a potom je tam možnost uživatelem řízené obnovy, tam to už opravdu ale funguje podobně na tom, že vy musíte vlastně jakoby obnovit ten virtuální stroj
ale zase uděláte to pomocí toho, té rychlé obnovy, toho Instant Restore, a potom vlastně použít nativní nástroje těch aplikací, za které potřebujete tu danou položku vytáhnout. On-demand sandbox je funkcionalita, která vám umožní vytvořit si jednoduché lab prostředí, to znamená, pokud potřebujete například otestovat nějaký nový update, nebo pokud potřebujete vyzkoušet něco na původních strojích, něco vám nefungovalo, může to být například kombinace Active Directory stroje s nějakým jiným systémem, tak si tyhle ty stroje vytáhnete ze zálohy. Pardon, a pustíte si je v chráněném prostředí, kde si na nich můžete zkoušet vlastně tak, jako kdybyste je měli produkčně, protože oni vám nekolidují s tou sítí. Je to podobně, jako když děláte ten instant restore, takže se vám vlastně jakoby pustí prostředí, které je dedikované, které je uzavřené, a vy tam můžete cokoliv na tom testovat, ladit chyby, můžete v podstatě, je to taková malá laboratoř. Jo, záleží opravdu na tom, na případech použití, ale je to výborná funkcionalita, která se může často hodit. Zejména opravdu, pokud chcete zkusit nějaký patch, který třeba není vyzkoušený, nebo chcete ho rychle naaplikovat, nechcete to dělat na produkční systém, můžete vzít včerejší zálohu, takhle si to otestovat, pak ten sandbox, ten lab zase smažete a fungujete dál. Pokud jste zjistili, že vám to dobře zafungovalo, tak můžete to vlastně naaplikovat potom na produkční systém. A pokud se to nepovede, můžete obnovit rychle ty systémy ze zálohy. Takže shrnutí vlastně té funkcionality obnovy, takže můžete okamžitě obnovit virtuální stroj, můžete obnovit jednotlivé položky aplikací, samozřejmě je možnost obnovu jednotlivých souborů, takzvané file level recovery z toho obrazu virtuálního stroje. Funguje zde indexování jednotlivých strojů, to znamená potom, pokud chcete jakoby najít konkrétní soubor, neznáte třeba jeho přesné umístění, tak můžete prohledávat ty jednotlivé zálohy, protože jsou zaindexovány. To je vlastně to vyhledávání a on-demand sandbox, o kterém jsem mluvil na předchozím slajdu. Replikace. Takže replikace můžete mít v podstatě dvě použití, tak jak je to vidět tady na obrázku. Pokud to máte na jednom místě, to znamená, máte ty stroje někde vedle sebe, tak to můžete používat pro vysokou dostupnost. Pokud chcete řešit disaster recovery, kde potřebujete za málo peněz hodně muziky, tak můžete použít právě Veeam Backup and Replication pro replikování vaší infrastruktury z produkčního místa do nějakého záložní lokality a získáváte tak v podstatě disaster recovery řešení. V podstatě to, co přináší ta funkce Smart CDP, tak je to úspora nákladů určitě, protože v jednom produktu, který primárně slouží pro zálohování, tak máte zároveň i možnost té replikace. Jak jsem uvedl, on-site replikace nebo off-site replikace podle potřeby použití, zase snížení ceny, můžete replikovat jenom určité virtuální stroje. Pokud třeba máte replikaci na úrovni diskových polí, tak tam vlastně replikujete jakoby celé luny. Takže pokud byste chtěli nějaký virtuální stroj pouze replikovat, musíte tomu vyhradit samostatný lun, aby jste zase nereplikovali všechno ostatní. Pro tu rychlejší replikaci je zde podpora One akceleratorů, dokonce tady přímo pro Veeam Backup and Replication je k dispozici virtuální appliance s manovým akcelerátorem, který je k dispozici ke stažení zdarma, pokud právě si zakoupíte tento produkt. Akorát teďka přesně nevím, jak se to jmenuje, kolega to zatím zjistí a pošle vám tu informaci do chatu.
No a v tom i v té replice se můžete vracet vlastně zpět, to znamená, můžete tam vlastně si nastavíte, kolik zpětných jakoby kroků zpátky, kolik zpětně chcete udržovat. A potom, pokud třeba budete replikovat, budete mít zpětně 10 kroků zpátky, dejme tomu, že replikujete každých 5 minut a stane se vám něco na té primární lokalitě, tak pak si můžete říct, že se nechcete třeba vrátit úplně té poslední replice, ale že se vrátíte třeba o 15 minut zpátky, protože už předtím tam došlo k nějaké chybě a zreplikovala se vám třeba i ta chyba, kterou nechcete. Samozřejmostí je centralizovaná správa, a to zejména v prostředí, kde těch zálohovacích serverů máte víc. Vim Backup and Replication může být nainstalován na několika různých strojích, záleží na rozsahu celé infrastruktury. Ten systém sám o sobě je velice škálovatelný, to znamená, že vy můžete opravdu podle potřeby nasadit tolik zálohovacích serverů, tak aby vám to vlastně pokrylo všechny ty potřebné zálohy, které potřebujete udělat. A potom, abyste mohli tyhle ty zálohovací stroje spravovat z jednoho místa, tak k tomu slouží tzv. Vim Backup and Replication Enterprise Manager, který vlastně zastřeší, na kterého připojíte všechny ty zálohovací stroje jednotlivé a můžete potom centrálně spravovat. Jinak pokud máte ten zálohovací stroj jenom jeden, tak ten Enterprise Manager nepotřebujete, pokud nechcete využívat vlastně možnost obnovy těch položek aplikací, k tomu si řekneme, když tak víc, někdy příště nebo později. Ten Vim se jinak ovládá velmi jednoduše z jednoduché konzole, kterou vám právě představím v té praktické ukázce. V tom Enterprise Manageru potom máte i vlastně jako konsolidované ty výstrahy a reporty z jednotlivých zálohovacích strojů. Můžete právě přes ten Enterprise Manager provádět prohledávání na základě toho vlastně zaindexování, tak jak bylo uvedeno v předchozích slidech, a je tady nějaká automatizace pomocí skriptu SDK, můžete využít PowerShell extenzi přímo pro který Vim Backup nabízí při instalaci, jak následně uvidíte. Takže tady je shrnutí těch nejvýznamnějších bodů, nejvýznamnějších funkcí, které vám Vim Backup and Replication nabízí. Jsou to vlastně tři oblasti, je to zálohování, je to obnova a replikace. V tom zálohování je důležité, že si můžete ověřit obnovitelnost té zálohy, a je tady rozšířená integrace z Microsoft VSS, což vám umožní, že máte ty zálohy jednotlivé, jsou vlastně konzistentní a nedošlo tam k nějaké chybě, prostě že vám budou obnovit i ty aplikace jako Exchange, jako SQL, všechny ty, které implementují VSS Writer pro sebe. Co se týká obnovy, tak je to rozhodně instantní obnova virtuálního stroje, okamžitá obnova v podstatě ze souboru zálohy. To považuji za naprosto fantastickou funkci. Potom je to univerzální obnova jednotlivých položek aplikací. To se opravdu může velmi hodit a velmi často hodit. Zase funguje to buď na základě těch průvodců, jak jsme si říkali, anebo díky spolupráci právě s tou okamžitou obnovou. A file level recovery beru jako standard jednotlivou obnovu souborů určitě u těch zálohovacích systémů pro virtuální infrastrukturu, už to nemůže být jinak. V replikaci vlastně za jedny peníze získáváte možnost zálohovat i replikovat vlastně ty jednotlivé systémy, můžete to použít pro vysokou dostupnost, můžete to využít pro disaster recovery. Důležité tady u té replikace je říct, že ta replikace není synchronní, to znamená, že to není tak, že opravdu máte, pokud vám ta primární lokalita zhavaruje, nemáte naprosto konzistentní data, to znamená, je tam vlastně nějaký časový úsek, pokud tam došlo ke změně dat, který vám chybí, ale vlastně
ten minimální interval je nějakých 5 minut, respektive ta replikace umí po dokončení jedné transakce hnedka navázat na druhou. Jo, takže vy můžete vlastně replikovat jako i pořád dokola. Samozřejmě taky záleží, pokud to posíláte po vance, jakou máte propustnost sítě, ale můžete tam využít těch akcelerátorů. Tak a teďka jdeme na tu praktickou ukázku. Já se teďka na chvilku odmlčím a něco si tady připravím. Vydržte prosím půl minutky. Tak děkuji za chvilku strpení, už jsem zase zpátky a jdeme na tu praktickou ukázku. Jako první věc se musíme připojit k předpřipravenému nainstalovanému virtuálnímu stroji. U nás virtuální samozřejmě může být i fyzický. Tak, přihlásíme se. Tak, tady to konkrétně je, jak vidíte, Windows Server 2008 R2. Tento zrovna Enterprise, ale může to být standard nebo jakýkoliv jiný. Podporovaný pro Vim Backup je třeba i desktopový systém, takže můžete to nainstalovat i na Windows 7. Seznam podporovaných systémů je součástí user guide, který si můžete stáhnout přímo na produktové stránce Vim Backup and Replication na webu vim.com. Tak já tady, nebo možná pro ukázku, ukážu i kde můžete vlastně, nebo jak si ten software stáhnete. Je to přímo z webu vim.com, si můžete stáhnout 30-denní trial. To znamená, kdo si to chce vyzkoušet, ten software, tak si ho může stáhnout 30 dní používat a potom, pokud se rozhodnete ho zakoupit, nemusíte už vlastně jakoby dělat žádnou reinstalaci, ale pouze vyměníte ten licenční soubor za ten, který vám dorazí. Ta trial verze je, myslím, k vyzkoušení až na 32 CPU, takže na velkou infrastrukturu. Jo, pardon, já se omlouvám, my máme tenhle ten virtuální stroj, nemáme připojení k internetu, takže já vám to ukážu u sebe. Takže malý moment. Takže vim.com, tady si v produktech hnedka najdete první Vim Backup and Replication a tady kliknete na Download Free Trial. Je potřeba se u Vimu na webu zaregistrovat, což provedete přímo tady. Po registraci vám do e-mailu přijde e-mail k ověření, vlastně k aktivaci vašeho účtu, takže to je potřeba provést a potom už se můžete přihlásit. Jo, tady po přihlášení budete mít k dispozici vlastně možnost toho stažení. Já u sebe teďka nemám heslo, takže se tam nemůžu přihlásit, ale tam už potom bude k dispozici vlastně 32-bitová, 64-bitová varianta toho softwaru ke stažení a plus tam budou i ty průvodci jednotliví k možnosti té univerzální obnovy těch aplikačních položek, jak jsem o tom mluvil. Tak, vrátíme se zpátky sem a já už tady samozřejmě mám ten
software připravený, takže si ukážeme rovnou instalaci. Tak, spouštím setup. Jinak já už jsem samozřejmě tady na tomhletom stroji ten systém měl nainstalovaný, takže potom, až narazíme na instalaci databáze, tak ta databáze už je tady nainstalovaná. Jinak samozřejmě můžete používat svoji databázi, je tam, můžete to mít na SQLku, na Microsoftním SQL serveru, a tady přímo součástí té instalace je SQL Server Express, který ale je plně dostačující pro všechna nasazení, která jsme zatím dělali. Tam opravdu potom ten vlastní SQL server je potřeba, pokud máte opravdu dosáhlou infrastrukturu. Informace o tomhle zase najdete v tom user guidu, který je k dispozici na stažení zase přímo ze stránek Vimu, což si můžeme tady zase ukázat. Jo, takže tady, jak byl download, tak když se vrátíme zpět na tu produktovou stránku, tak tady v sekci zdroje si potom můžete stáhnout tady user guide, kde máte vlastně veškeré informace k té instalaci a případně i k nastavení toho systému. Najdete tam podporované systémy, na kterých to může běžet, najdete tam omezení, která tam případně jsou, najdete tam všechny potřebné informace. Tak, vrátíme se zpátky sem, tady už nám naběhl instalační program, takže tady vidíte, je to velmi snadné, potvrdíte licenci, jako u všech softwarů, tady je potřeba vybrat licenční soubor, ten vám přijde na e-mail, jak jsem říkal, po stažení toho softwaru. Takže tady my máme taky vlastně trial verzi, kterou jsme si stáhli. Tady potom máte komponenty, které můžete nainstalovat. Musíte mít nainstalován Backup and Replication, což je ten samotný software. Je potřeba nainstalovat katalog a potom si tady můžete nainstalovat tu extenzi do PowerShellu, jak jsem o ní mluvil. My ji dneska instalovat nebudeme. Pokračujeme na další krok. Tady, jak jsem vám říkal, já už jsem to tady instaloval, takže databázi už jsem tady měl, nicméně pokud vy to děláte instalaci poprvé, tak buď si nainstalujete tu databázi pomocí volby Install New Instance of SQL Server, jak tady vidíte, anebo potom můžete použít nějakou existující SQL databázi. My to tady takhle zachováme, tady bude jenom upozornění, že už tam vlastně jako, že ta databáze existuje. Tak tady zadám heslo k databázi. Tak teďka tady máme vlastně katalog. Katalog to je, ono je to zároveň i služba, ten katalog se právě používá pro indexování nebo uložení indexu, který se provede na základě zaindexování těch jednotlivých virtuálních strojů. Adresář pro vPower NFS je adresář, který se používá právě pro ten instant restore virtuálních strojů a jak je tady napsáno, je doporučeno mít na něm dostatečnou velikost. Z toho důvodu, protože se tam vytváří nějaká zápisová cache, takže když se ten virtuální stroj obnovíte a budete s ním další dobu pracovat, abyste měli dostatek místa na disku právě pro tu cache. No, to je v podstatě všechno, takže teďka už jenom provedete instalaci. Jinak můžeme využít tenhle ten čas po dobu, kdy se to instaluje, ještě ke krátké informaci. Většina z vás asi ví, že minulý týden vyšel vSphere verze 5 a jsou tam vlastně z hlediska kompatibility, jsou tam nějaké věci, které nefungují. Základní zálohování právě vSphere poslední verzí, která je, jak vidíte, 5.0.2, tak funguje nějaké základní zálohování, ale třeba tady vám potom ukážu, že nemůžete procházet datastore, protože my už máme
tady to testovací prostředí, z kterého vám to ukážu, vlastně upgradeované na vSphere 5, protože děláme webináře i na vSphere 5, takže už jsme to vlastně celé zupgradeovali a vím, že některé věci tam nefungují. Nicméně vím vlastně od vydání, to znamená od minulého týdne, testuje vlastně to použití, tu integraci z vSphere 5 a hnedka jakmile budou zjištěny vlastně ty věci, kde jsou problémy, tak připraví opravu a bude vydán release, který bude obsahovat všechny potřebné opravy, tak aby to bylo plně kompatibilní i s vSphere 5. To znamená, pokud máte existující infrastrukturu a využíváte Veeam Backup and Replication na zálohování, tak bych vám doporučil zatím neupgradeovat na 5 vSphere. Já bych to možná doporučil obecně, protože asi by bylo lepší nechat ty odvážnější, aby otestovali tu novou verzi a pokud tam budou nějaké chyby, tak aby je opravili a my, kteří si počkáme, aby jsme vlastně mohli si nainstalovat potom už stabilní verzi bez chyb. Takže instalace je dokončena. Jak jste sami mohli vidět, ta instalace byla na pár kliknutí, nebylo tam potřeba nic speciálního nastavovat. Nic dalšího. Pustíme tu samotnou aplikaci, jak jsem vám říkal, tady ta konzole, kterou tady vidíte, tak je základní. Vy potom můžete těch zálohovacích serverů mít několik, tam je potom nutno nainstalovat ten Enterprise Manager, to si ukážeme v nějakém dalším pokračováním vlastně těch našich webinářů. Tak, já tady odeberu přidaný vCenter server, abych vám mohl ukázat, jak ho přidání. Tady na tom je vlastně vidět demonstrace toho, že je použita už existující databáze, do které byl ten vCenter už předtím přidán. Já jsem to ještě ráno před tímto webinářem testoval, jestli všechno funguje. Takže takhle by to vypadalo, kdyby vlastně byl ten systém úplně čistý, čistě nainstalován. Takže já si tady přidám server, zvolím název anebo IP adresu, jak vidíte možnost vCenter, samotného ESXi serveru anebo Linuxového systému. Ten Linuxový systém se používá například právě pro odlívání záloh. Tak my se přihlašujeme k vCenter serveru, zadáme přihlašovací údaje pro vCenter. Tak připojujeme se k vCenter serveru. Tak, takže tohle se provedlo, takže teďka už jenom to přidání už tam je. Tady vidíte vlastně, že to je už nový vCenter server verze 5. Zatím tohle to zkoušíme vůči té Windowsové variantě toho vCenter serveru. Máme už v dispozici i virtuální appliance s Linuxovým vCentrem, ale to jsme ještě neskoušeli. Budeme na to v dohledné době taky určitě dělat webinář. Tak dokončíme operaci. Tady vidíte, že se nám vCenter server přidal. Tady máme vytvořený nějaký Oldani Group Data Center cluster. A v tom klastru máme nějaké dva ESXi servery. My tady nemáme lokální DNS blabu, takže používáme IP adresy. Tak a tady tu chybu, kterou teďka vidíte, tak to je právě nekompatibilita mezi Veeam Backup verze 5, poslední verze teďka, a tou vSphere 5, jak jsem vám o tom říkal. Nicméně to nemá vliv na to, aby jsme si ukázali tu vytvoření zálohovacího jobu. Tady, kdyby to fungovalo, to procházení těch datastorů, tak byste tam potom mohli vidět ty jednotlivé virtuální stroje, které vlastně máte na těch datastorech nainstalovány. Takže jdeme do úloh, do jobů, klikneme pravým a vytvoříme zálohovací job. Pojmenujeme ho jakkoliv.
Takže pro příklad můžeme nechat klidně defaultní název, pokračujeme dál. Teďka jsou tady ty volby, jak jsem mluvil. Přímý přístup do SAN, to je v případě, že máte fyzický server, kde máte nainstalován ten Vim a zálohujete pomocí něho a máte možnost přistoupit přímo k diskovému poli přes tu sanovskou infrastrukturu, tak zvolím přímý přístup do sítě. Pak je tady možnost Virtual Appliance mod, což je mod, jak je tady popsáno, v případě, že je ten Vim backup nainstalován jako virtuální stroj, tak on tady může používat nějaký ESX IOSTEC vlastně a zase jakoby nějakým způsobem offloadovat tu zálohovací zátěž. My si tady ukážeme standardní variantu vlastně jakoby network, kde se používá vStorage API a všechno se to přenáší přes síť. Tady jsou potom ještě nějaké rozšířené možnosti, že v případě, že tady jakoby ten mod, který si zvolíte, že to tam neprojde, tak ten vlastně síťový, ten network je základní, takže vy si můžete jakoby dát failover, takže pokud neprojde třeba to Virtual Appliance nebo Direct SAN, tak ono by to spadlo na ten network a zkoušelo to vlastně tu zálohu pomocí tohoto toho typu. Můžete provést vlastně jakoby šifrování toho trafiku, ale po sítě LAN to asi není potřeba. Takže zvolili jsme typ té zálohy, nebo mod zálohy a teďka si vybereme virtuální stroje, které chceme zálohovat, takže vlastně nabízí nám to z těch serverů, které tam máme přidány, takže si tady zvolíme, my tady máme puštěný ten vCenter, ale můžeme tam přidat i ty stroje, které zrovna neběží, to na to nemá vůbec žádný vliv. Tady vidíte celkovou velikost těch virtuálních strojů, to není velikost zálohy, ale je to velikost vlastně prostý součet velikosti těch virtuálních disků. Tak teďka vybereme destination, to znamená, kam budeme ty zálohy odlívat. My tady funguje to na jakoby několika způsoby, nebo je tady několik možností. Vy to můžete vlastně ukládat buď na tento počítač, a to i v případě, že máte nějakou NASku a odlíváte to na NASku, tak vy si tu NASku namapujete jako nějaký disk ve Windowsech a pak to vlastně zálohujete jakoby lokálně. A nebo tady potom, jak jsem vám ukazoval předtím, pokud si přidáte ten Linuxový server nějaký, tak vy můžete potom pomocí SCP můžete kopírovat ty zálohy vlastně někam do nějaké jiné lokality. My tohle to hodně používáme, protože máme hodně systémů zákazníků v datacentru, nebo respektive ve více datacentrech a zálohujeme zase ještě na nějakou úplně další lokalitu, takže tam využíváme právě té možnosti přenášet ty zálohy přes to SCP. Jednak je to bezpečné a je to cesta, kterou vlastně ten Vim umožňuje, zálohujeme to na Linuxové systémy. Takže my si tady pro dnešní ukázku ukážeme nebo zvolíme adresář se zálohami, který je na disku C. Tady jsou možnosti Restore Points to Keep on Disk. Znamená vlastně, počet záloh, ke kterým se chcete vrátit. Pokud děláte denní zálohy, tak je to počet dnů zpátky, ke kterým se můžete v té jedné dané záloze vrátit. Pokud děláte zálohu víckrát denně, tak to samozřejmě musíte podělit, nebo naopak, pokud děláte zálohu každý týden, tak máte 14 týdnů zpátky. Tady ta možnost deleted VMS retention period je možnost vlastně, nebo nastavení, jak dlouho v tom souboru zálohy zachovávat smazaný virtuální stroj. To znamená, v infrastruktuře vám běží virtuální stroj, který smažete a dál už se vlastně nezálohuje. A je tady možnost nastavit, že ho můžete třeba po jednom dnu smazat. Nebo asi i po nula dnech, takže se vám smaže vlastně při další záloze. Tak, rozšířené možnosti zálohování. Tohle je poměrně důležité. Jsou tady vlastně dva typy záloh, nebo respektive těch zálohovacích souborů, tak jak se vám vytváří. Je tady reverse incremental, je vlastně
jakoby reverzní inkrementální záloha a znamená to, že každý den po provedení zálohy máte, ta poslední záloha je vždycky jakoby full backup, to znamená, je to ten stav jakoby toho, ten poslední, ten, který zazálohujete, a ty předchozí dny se vám vlastně jakoby oddělí do těch inkrementů. Takže máte ten poslední soubor je vlastně plná záloha a ty předchozí zálohy jsou ty jakoby doplňky, ty inkrementy. Pak je tady standardní inkrementální, to znamená, že se vám provede na začátku full backup, plná záloha vlastně všech těch virtuálních strojů, tak jak je máte v tom jobu nastaveny, a potom se provádí jednotlivé vlastně inkrementy k tomu. Vy si tady můžete nastavit, že chcete vytvořit jakoby syntetickou plnou zálohu. Syntetická plná záloha znamená to, že z těch jednotlivých inkrementů, které vám přibývají k té původní full záloze, tak vy vlastně jakoby složíte plnou zálohu zase. To znamená, že vy si tady můžete potom vybrat nějaký den v týdnu, tady je zvolená sobota, a v tu sobotu se vám vždycky vlastně jakoby provede syntéza těch jednotlivých inkrementů s tou původní full zálohou a vytvoří se vám dostupná full záloha. Tak tady ta volba Transform Previous Full Backup Change into Rollbacks znamená, že se vám vlastně jakoby po tom, co se vám vytvoří ta syntetická plná záloha, tak se vám ta předchozí vlastně jakoby rozdělí jenom na ty inkrementy. Jo, takže vlastně se vám jakoby zmenší velikost těch zálohovaných dat nebo té zálohy jako takové. Pak je tady ještě možnost, vlastně, která je navíc oproti těm předchozím, že si můžete zvolit plný backup, to znamená, z nějakých důvodů budete chtít třeba, aby se vám jednou za týden provedla opravdu plná záloha, to znamená, že se šáhne do toho ASIC serveru a veme se opravdu vlastně celá zase kopie toho, těch virtuálních strojů, které tam máte, úplně komplet celá, nevyužívá se žádných rozdíl, neslučují se, nesyntetizují se ty existující inkrementální zálohy, je to prostě úplně plný backup. Tak, ještě teďka k tomu, kde se to nechá použít. Ten reverse incremental má výhodu právě v tom, že máte k dispozici hnedka vždycky jakoby tu plnou zálohu, nemusí se potom jakoby nic dopočítávat, když se chcete dostat nějaké konkrétní záloze zpět, ale není to třeba vhodné, pokud ty data odlíváte, tak jak je uvedeno tady u té inkrementální, že to je doporučené, pokud odléváte ty zálohy na pásku nebo na nějakou vzdálenou lokalitu, případně pokud používáte deduplikační storage, nějaké diskové pole nebo třeba virtuální knihovnu nějakou, která má deduplikační engine, tak to není potom vhodné používat tímhletím způsobem, protože vlastně ten full backup, ten poslední, se vám jakoby vždycky jakoby vlastně jakoby přepočítává, takže tam nezůstává jakoby nic stabilní. Když to u toho inkrementu je to klasicky, jako jste měli zálohy kdykoliv předtím, že vlastně se udělá full backup a od toho se potom dopočítává ten inkrement. My to necháme defaultně, tak jak to bylo nastaveno. Máme tady potom možnost vlastně zapnout právě ten Application Aware Image Processing, což je právě ta integrace s tím VSS, tak jak jsem o tom mluvil. Ta integrace s tím VSS jde dělat ještě pomocí VMware Tools. Teďka nevím přesně, kde ta možnost byla. Jo, pardon, já jsem tady vynechal ty záložky, takže vracím se zpět. Omlouvám se, jsem tady vynechal tyhle ty záložky u těch rozšířených nastavení. Takže tady jsou potom nastavení i zapnutí deduplikace, doporučuji nechat, že to vám snižuje samozřejmě tu velikost té zálohy jako takové. Ta deduplikace probíhá právě na úrovni toho jednoho jobu. To znamená, čím víc podobných virtuálních mašin dostanete do jedné zálohovací úlohy, tím víc vlastně získáte jakoby deduplikační poměr, tím menší ta záloha bude. Pak je tady komprese,
jo, zvolit, jakou kompresi, tam jde o to, jakoby, že jak to bude rychle, vlastně ta komprimace a potom, jaký bude vlastně, o kolik se vám sníží ta velikost, tady jestli je optimál, my to necháváme takhle, protože nenutně musí být vždycky jakoby ta záloha úplně nejvíc komprimovaná. Jo, a tady je vlastně jakoby, pro co chcete jakoby optimalizovat tu zálohu, jestli to budete posílat někam, jestli je to po lokální síti, anebo jestli to budete ukládat na lokální disk. To si můžete zvolit, podle toho se to bude chovat. Můžete si nastavit notifikace, které se budou posílat buď na e-mail, nebo jako SNMP-trap někam. Tady je zapnutí právě, jestli se bude využívat changelog tracking, což je určitě doporučené zejména pro ty inkrementální zálohy, protože to dává smysl, ten changelog tracking je vynikající vlastnost toho vSphere, kterou má. A tady v rozšířených nastaveních můžete ještě nastavit právě možnost squeezingu přes VMware Tools, možnost odstraňovat existující snapshoty na těch virtuálních strojích. Tady ta funkce byla vhodná zejména někdy v předchozích verzích, to už bylo někde u verze 3 nebo 3.5, kdy tam byly trochu problémy se snapshotama, že ty velké snapshoty zlobily. A pak je tady samozřejmě jakoby ověření integrity zálohy, tak to považuji za samozřejmost, to bych vůbec jakoby nerušil. A tady je možnost spouštění post-job skriptu nějakého, to znamená, ve chvíli, kdy ten job skončí, tak vy můžete pustit nějaký batch skript na to. Tak, takže teďka pokračujeme dál. Tady je možnost vlastně zapnout jakoby to VSS-ko přímo z toho VIMu, to znamená, že pokud nepoužijete ten squeezing přes ty VMware tools, si můžete to tady zapnout napřímo. Je potřeba tady vlastně zadat administrátora, uživatelské jméno, heslo, tak aby bylo možno vlastně to VSS-ko volat. Tady jsou potom nějaká rozšířená nastavení, kde můžete zvolit potom jakoby různé účty těch uživatelů pro ty různé stroje v tom jednom jobu, kde máte, a tady potom ještě můžete navíc zvolit, jakoby, jestli musí jakoby ten squeezing projít, nebo si ho budete ignorovat, anebo jestli ho naopak jakoby chcete třeba pro ten daný stroj vypnout z nějakého důvodu. A pak je tady ještě práce s logama, jo, jestli se mají trankovat, jo, nebo co vlastně se s těma logama těch aplikací jako Exchange a SQL má dělat. Tady je potom nastavení indexingu, kde tady vlastně můžete to indexování toho file systému zapnout, a jak jsem vám říkal, využívá se to potom pro prohledávání souborů napříč těma virtuálníma strojema. My tohle zapínat nebudeme, necháme to na těch toolsech. Tady posledním oknem pro vytvoření toho jobu je jeho nastavení pro spouštění. Takhle standardně by to bylo, že byste ten job museli spouštět manuálně, vy se samozřejmě můžete kdykoliv tady nastavit, můžete si tam udělat vlastně scheduling toho jobu, jak se bude provádět. Je tady i možnost jakoby automaticky v případě, že ten job se nějakým způsobem jakoby nepodaří provést nebo něco, můžete ho opakovat. Tady tohle to se hodí například, já nevím, jo, když třeba nahráváme ty zálohy někam na ten Linuxový server, jak jsem říkal, pomocí SCP, může se stát, že třeba se snaží na vás zapojení, ono to neprojde. Standardně by to skončilo a vlastně pak na zásah administrátora by se ta záloha musela provádět znova. Mohlo tam dojít nějaké dočasné chyby, takže tady pomocí těch možností opakování, ono mu to jednou nevíde, tady vidíte, že je tady nějaká čekací lhůta, po 10 minutách to zkusí znova a teď už může všechno fungovat, jak má. Klikneme na Create a na Finish a náš první zálohovací job, úloha pro VMBackup and Replication je nastavená. Můžeme ji vlastně teďka pustit ručně, můžeme vytvořit plnou zálohu a to spuštění ručně je tam, nebo start, v tomhle případě i ten start job, i ten perform full backup by v podstatě udělal to samé, protože nemáme žádnou zálohu, takže on by to
podstatě celé spustil. Jo, tady potom ty volby jsou asi celkem jasné, změna nastavení, smazání, anebo vypnutí toho jobu, tak aby se třeba automaticky neprováděl, pokud to nechcete. Tak, já se vrátím zpátky k naší prezentaci, takže praktickou ukázku jsme si ukázali. Tady vám ještě chci představit možnosti vlastně edice, které máte k dispozici pro ten Vim Backup and Replication, pokud ho chcete zakoupit. Takže je to edice Standard, edice Enterprise. Jak vidíte, tak všechny ty základní funkce, jako je vlastně to ověření obnovitelnosti, jako jsou standardní ty zálohovací funkce, všechny módy zálohování, instant restore, ta okamžitá obnova, file level recovery, prostě všechny základní funkce i všechny replikační funkce jsou už v edici standard. Pokud byste chtěli mít možnost obnovy těch jednotlivých aplikačních položek, anebo ten on-demand sandbox, což je tady pojmenováno jako pracovní kopie produkčního prostředí, tak proto potřebujete potom edici Enterprise. Vim Backup je dostupný i v balíku Vim Essentials, což je velmi výhodná koupě a lze zakoupit tento balík pouze pokud vlastníte vSphere Essentials anebo vSphere Essentials Plus. Je to jeden z těchto nástrojů. Získáváte tady tři nástroje. Kromě Backup and Replication získáváte Monitor a Reporter. Nástroje FastCCP a Business View jsou k dispozici zdarma. Ale jsou také součástí tohoto balíku, ale můžete si je stáhnout zdarma i mimo to. Je to v podstatě balík, který je vytvořen pro 6 soketů, tedy přímo na ten počet těch procesorů, tak jak to máte ve vSphere Essentials. A vy můžete vlastně jakoby pomocí tady tohoto balíku jednoduše zalicencovat a ušetřit až 70% ceny oproti tomu, než kdybyste kupovali ty licence jednotlivě. Jsou ty balíky dva, je Essentials a je Essentials Plus. Ten Essentials obsahuje Vim Backup and Recovery Standard, Essentials Plus obsahuje edici Enterprise. Jo, to je jediný rozdíl, který mezi těmito balíky je. Reporter a Monitor mají jenom jednu verzi. Opravdu, kdo má vSphere Essentials, tak už od více jak dvou soketů, to znamená ve chvíli, kdy máte dva servery, kdy máte minimálně tři sokety, tak se vám to vyplatí už jenom kvůli tomu Vim Backup and Replication nástroji. V případě, že chcete i využít i monitor, což je výborný nástroj, na který bude webinář pravděpodobně někdy za 14 dnů nebo za 3 neděle, budeme ho představovat, tak v případě tady tohoto nástroje, anebo i nástroje Reporter, tak pokud chcete všechny tyhle tři nástroje, tak se vám vyplatí ten Vim Essentials v podstatě už, se dá říct, od jednoho soketu. Jinak máme soutěž právě s Vim Essentials. Kromě toho, že na Vim Essentials jako takový probíhá teďka promo akce, která je platná do 16. září, kde je tam sleva 15% jakoby ze standardní ceny, tak máme k tomu ještě soutěž, její podmínky najdete u nás na internetu, na webových stránkách. A teďka jenom informace pro vás, byl ohlášen minulém týdnu Vim Backup and Replication verze 6, která bude vydána někdy ve čtvrtém kvartálu tohoto roku, počítám, že spíš někdy na konci. Hlavními novinkami je vylepšená škálovatelnost, to znamená, že je tam nějaká nová architektura vlastně toho distribuovaného systému těch jednotlivých zálohovacích serverů, které spolu potom můžou komunikovat přes Enterprise Manager. Je zde rozšířená a vylepšená replikace a to velmi zásadním způsobem. Zejména se uživatelé ptali na to třeba možnost udělat takzvaný seeding, to znamená tu první repliku udělat jakoby on-site a pak vlastně přenést někam na tu vzdálenou lokalitu a pak už provádět jenom ty inkrementy těch záloh. Jo, takže tam vlastně tohleto doteďka nefunguje. Vy musíte vlastně celou tu zálohu udělat na nějakým jakoby přes tu pomalou linku nebo prostě přes banku, přes internet. Mohli byste to udělat
on-site, ale museli byste tam mít celý ten server. To znamená, kdybyste měli k dispozici celý server, můžete to udělat. Nejde to udělat tak, že byste tu repliku udělali vlastně na externí disk a potom jí přinesli do té vzdálené lokality, tohle to nejde. A to právě u té verze 6 půjde. A plus je tam vylepšená jakoby zpracování té repliky, replikování by mělo být až 10x rychlejší než teďka. No a třetí a zásadní jakoby novinkou bude podpora Hyper-V, což pro uživatele Hyper-V je dobrá zpráva, vzhledem k tomu, že tento produkt bude podporovat jak vSphere, tak Hyper-V a zároveň jako opravdu, co se týká funkčnosti, tak ten Veeam Backup je jedničkou na trhu, takže pro uživatele Hyper-V si myslím, že to bude dobrá volba pro zálohování jejich infrastruktury. Tady jsem chtěl jenom naznačit, že připravujeme další webináře, které se budou týkat samozřejmě zejména Veeam Backup and Replication, kde budou praktické ukázky, ukážeme si možnost ověření té obnovitelnosti zálohy, budeme ukazovat ten Instant Virtual Machine Restore, okamžitou obnovu, replikaci si ukážeme, její nastavení i vlastně její fungování a potom jakoby někdy si ukážeme i jakoby vlastně to přepnutí té repliky, budeme ukazovat on-demand sandbox a další funkcionality, které vlastně ten Veeam Backup má. Brzy bude webinář na Veeam Monitor a Veeam Reporter. Minulý týden jsme dělali webinář na vSphere 5 novinky. Budeme v tom dál pokračovat. Ty jednotlivé novinky, na jednotlivé novinky budeme dělat samostatné webináře a samozřejmě budeme v tom pokračovat a dělat i další webináře na jiná témata, kterým se věnujeme. A samozřejmě i na základě jakoby podnětů od vás, pokud budete mít nějaký tip, nebo byste chtěli třeba na nějaké téma webinář udělat, můžete nám to napsat do poznámek, nebo napsat na kontaktní údaje, které potom najdete tady na konci, nebo nám zanechat zprávu na webu, je to jedno, nebo můžete přes virtualizujeme.cz nechat zprávu. Tady jsou nějaké informační zdroje, které by vás mohly zajímat. Je to produktová stránka v češtině Veeam Backup and Replication. Je to produktová stránka celému balíku Veeam Essentials. Tady na těchto adresách na YouTube najdete tutoriály v podstatě toho, co jsem vám dneska ukazoval, to znamená ukázka instalace, včetně toho stažení, tak jak ho stáhnete z Veeam.com, najdete tam ukázku vytvoření zálohovací úlohy. Není to tak podrobné, jako jsem vám to dneska vysvětloval já, ale pro základní náhled to stačí, takže můžete pro opakování si to pustit, anebo samozřejmě budete mít k dispozici potom záznam z tohle webináře. Jinak můžete s námi komunikovat nebo sledovat komunikaci, sledovat nové webináře na Twitteru, na facebookové stránce, anebo si můžete do vaší RSS čtečky zadat náš export na zprávy, kde budeme uveřejňovat vlastně nové webináře, které budou probíhat. Takže díky moc za pozornost, omlouvám se za ty drobné zmatky tam při té praktické ukázce. Doufám, že pro vás měl dnešní webinář přínos. Budu se s váma těšit na další a jako vždycky tady budeme ještě zůstávat chvilku a budeme tady vlastně zodpovídat vaše dotazy, pokud nějaké máte. Pokud někdo chcete, můžu vám pustit i mikrofon a můžete se ptát přímo prostřednictvím konference.
A jinak děkuji a poprosil bych vás ještě o tom, až si zavřete to okno toho Webexu, měla by se vám zobrazit nějaká anketa. Pokud můžu vás prosit, prosím vyplňte nám ji, aby jsme měli zpětnou vazbu, co vlastně děláme dobře, co děláme špatně, co bychom měli zlepšit. A my se budeme snažit ty webináře pro vás vylepšit, aby byly čím dál lepší. Děkuji.